Krásný den, vítám vás u 23. dílu Brýlí od Hasmanů, co vidět. Dnes se podíváme do Mariánských lázní na park miniatur. Po pravé straně od nás jsme prošli kolem hotelu Krakonoš a před námi je následně další hotel, takže pokud byste měli zájem o ubytování nedaleko parku miniatur, můžete využít místní hotely. Od centra Mariánských lázní se momentálně nacházíme asi 5 km autem a 2,5 km pěšky. Problémem je jen to, že cesta zpět je z Mariánských lázní do kopce s převýšením kolem 170 metrů. Park navštěvujeme v prosinci a bohužel dobré světelné podmínky nám nevydrží po celý park. Naštěstí park miniatur byl jednou z destinací, kde jsme testovali GoPro, takže druhá polovina parku bude udělána formou fotek právě z letních měsíců. Jelikož je toho v parku miniatur opravdu hodně, tak rozdělíme video do dvou částí. Na první se právě díváte a ta druhá vyjde příští týden. Pokud vás v parku zaujme nějaká památka a chtěli byste ji vidět v našich videích, tak nám to dejte vidět do komentáře. My pak podle zájmu uvidíme, co by vás zajímalo a kam bychom se měli v příštích videích co vidět vydat. Nápadů na videa je už teď poměrně hodně a tak nás zajímá váš názor, co bychom měli preferovat. Po vstupu do parku hned uvidíte první atrakci. Podle stránek parku se jedná o nejoblíbenější atrakci pro děti, a to Muzeum železnice Lužná. Zde můžete také ovládat průjezd vláčku po trati. Překvapením bylo, že tato atrakce byla v provozu i v prosinci, kdy jsme video natáčeli. Druhým místem, u kterého se zastavíme, bude Červená Lhota. Tento jihočeský zámek stojí na skále uprostřed rybníka. První atrakcí, která je nefunkční v zimních měsících a kterou tak dnes neuvidíte, bude požární loď Veverka. Což je plavidlo, které slouží k hašení požáru na lodích nebo technických zařízeních v docích. V letních měsících se dá navíc pustit požární tryska. Samozřejmě nikoho nenavádíme, aby se snažil pocákat své známé stojící na dřevěném mostíku. V jihomoravské Lednici se nachází tento minaret. Ukázka vinných sklepů ze Slováckého muzea ve Strážnici. Zde vidíte větrný mlýn Kuželov. Babiččino údolí z oblíbeného románu Babička. V sousedství starého bělidla se nachází jednoduchá lidová stavba vodního mlýna. Zámek Ratibořice, který byl též zmiňován v románu Babička. Sluneční hodiny, jelikož sluníčko momentálně nesvítí, tak jsme nemohli ověřit, zda jsou přesné. Kostelík paní Marie Pomocné ze Železné Rudy je barokní kostelík, který je v českých zemích ojedinělý svým tvarem. Kostel svatého Petra a Pavla v Budči je nejstarším dochovalým křesťanským kostelem v České republice. Počátky rotundy sahají do druhé poloviny 9. století. Rotunda svatého Jiří, která stojí nahoře Říp, je spjatá s pověstí o praotci Čechovi.
Hradiště Starý Plzenec, o němž je první zmínka z roku 976. Toto hradiště leželo na cestě mezi Prahou a Bavorskem. Po založení Plzně roku 1295 význam knížecího hradu upadal, až nakonec zcela zanikl. Před námi můžete vidět Karlštejn, u kterého je také občerstvení. Letiště Mariánské Lázně, které bylo založeno těsně po první světové válce. Po vzniku Československa došlo k velkému rozvoji letectví a letiště v Mariánských Lázních bylo druhé nejvytíženější letiště hned po pražském letišti. Budova letiště však sloužila pouze do roku 1939. Za druhé světové války byla poničena a v 50. letech 20. století následně stržena. Druhý největší památkový komplex po Pražském hradu se nachází v Českém Krumlově. Model ukazuje nejstarší část zvanou Hrádek. Českobudějovická Černá věž měří 72 metrů, sloužila jako zvonice. Původně tvořila část městského hřbitova. Jedna z nejdominantnějších staveb celého parku miniatur, hrad Karlštejn. Ten byl vybudován v roce 1348 Karlem IV. A sloužil pro uložení říšských relikví a korunovačních klenot. Kostelík svatého Václava v Rusicích. Když řeknu tohle, tak možná každého nenapadne, že se jedná o kostelík, který většina z nás zná, a to z obrázku Josefa Lady. Lednický zámek, na jehož miniaturu právě koukáte, se může pyšnit zápisem do seznamu UNESCO od roku 1996. Tento zámek pravděpodobně začal jako pouhá tvrz s dvorcem, kterou získali Lichtenštejnové, kteří zde vystavili skutečně unikátní projekt. Zámek v Lednici jim patřil bezmála 700 let. Tak co myslíte? Zaujala vás nějaká miniatura, na kterou bychom se měli vydat? Napište nám to do komentáře.
Nacházíme se u jedné z miniatur, jejíž předloha se nenachází daleko od parku miniatur. Zámek v Lázních Kynžvart se nachází jen 13 km od tohoto parku. Takže pokud se chystáte do tohoto parku, případně podívat se do Mariánských Lázní, tak si můžete naplánovat také cestu do Lázní Kynžvart. Ještě v 19. století sloužily na Moravě k mletí obilí stovky větrných mlýnů. Do dnešní doby se však dochovalo jen málo z nich. Jedním z těch dochovaných je větrný mlýn v Ruprechtově. Ten zaujme zvláštním mechanismem zvaným Haladajova turbína. Mlýn původně nesl klasické větrné lopatky, ty však na konci 19. století polámala vichřice a majitel se rozhodl je nahradit u nás ojedinělou technologií. Hrad Karlštejn, který jste před chvílí mohli vidět z druhé strany. Letohrádek Hvězda je za mě asi nejzvláštnější stavbou celého parku miniatur. Originál vznikl asi 5 km od Pražského hradu v letech 1555 až 1558. Zámek Litomyšl, na který se právě díváte, je zapsán na světovém kulturním dědictví UNESCO. Průčelí zámku jsou pokryta bohatým grafitovým ornamentem a završena stupňovými renesančními štíty. I přes ničivý požár v roce 1775 si zámek ponechal původní vzhled. Úpravy se týkaly zejména interiéru. Nejkrásnější sídlo u nás. Tak je označován zámek v Hluboké nad Vltavou. V polovině 13. století byl však založen jako strážní hrad. Do dnešní podoby byl zámek postaven mezi lety 1840 až 1871. Hlavní předlohou byl královský zámek Windsor. Stavba miniatury trvala 11 měsíců a miniatura má rozlohu 19 metrů čtverečních. Zřícenina hradu Přimda, který zmiňuje už Kosmova kronika, ve které se píše, že hrad Přimda byl postaven bez vědomí knížete Vladislava. Ten Přimdu následně oblehl a dobil a udělal z ní významnou hraniční pevnost. V období 30leté války v letech 1618 až 1648 hrad spustl a změnil se na zříceninu. Ve vodním mlýně ve Slupi, nedaleko Znojma, se dnes nachází expozice Vývoje mlynařství, zřizována Technickým muzeem v Brně. Jak vidíte, začíná se nám pomalu stmívat, to znamená, že za chvíli už nebude obraz GoPro dostatečný. Naštěstí v parku miniatur jsme již podruhé. Poprvé jsme zkoušeli kameru a máme část parku. Shodou okolností je to právě ta část, ve které tentokrát již byla opravdu tma a tak zbytek parku bude prezentován ve fotkách z minulé návštěvy parku miniatur. To už je z první části vše. Já se na vás těším zase příští úterý u druhé části z parku miniatur. Pokud vás nějaká miniatura zaujala a chtěli byste vidět její větší předlohu, tak napište komentář a my podle zájmu to poté zařadíme do svých plánů. Zatím vám přeji krásný den.